Zdarec lidi, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování druhého dílu z mé nové série ve hře Transport Fever 2. A v minulé epizodě jsem tady rozjel nějaký biznis a myslím, že tady mám propojené nějaká města, ano, a autobusovou linkou, no, respektive dostavníkovou linkou, jo, teďka ze začátku. Vidíme, že na lince 6 už se tady hromadí cestující, takže uděláme manage, teď nevím, jestli vehicle nebo line, dáme vehicle a tohle z toho vozidlo naklonujeme tak, aby tu jezdili dvě vozidla, aby prostě ti cestující tady déle nečekali nebo zbytečně dlouho nečekali. A na line 8, ne, tady to je co za linea? To je osmička, ale to je, myslím, MHDčková, že jo? MHDčková, jo, tak tu nechám jezdit zatím jeden dostavník. Vidíte, že už to něco vydělává. Co se týče tras, tak ano, na nějaké typy to zavřem. Jako většina těch tras je v plusu, některé ještě ne, ale hlavně ty, kde přepravují materiál, tak ty hlavně teďka vydělávají, což bude teďka můj úkol. A trošku to tady ještě zoptimalizovat víc. Takže zrychlíme to trošku, ať mi skáčou penízky. Dluh je splacený, nyní ještě 3 miliony musím splatit, což je hlavní cíl tady těch prvních třeba 10-15 let ve hře, abyste potom jako vybudovat si nějaký příjem, zbavit se dluhu, neočekávejte nějaké závratné zisky tady pomocí těch dostavníčků a pomocí těch prvních a koňských povozů. Tak tady na lince 9 se nám to brutálně hromadí, takže tady vyšleme ještě další vozidla. Ano, je tady jeden dostavník, pošleme tam ještě dva, mohli by to pokryt. A jinak, co se týče materiálu, tak momentálně tady vyrábíme jídlo pro město Carl Shelton a pro město Mere. A město Mere je zásobené z nějakých 60% plus minus, ono se to pořád pohybuje. A město Carl Shelton je z nějakých taky 60% a stoupá to. A tady se nám trošku hromadí teda jídlo, takže tady na tuhle tu trasu číslo 7 vyšleme ze dvě další vozidla. Tak na trasu 7. A tady to, že se hromadí na farmě obilí, tak to je úplně v pohodě, to se bude hromadit vždycky, jo, to strašně hodně produkuje. Jo, a já bych to potom, já bych mohl vozit toho obilí víc, ale zase ten Carl Shelton by už to neodkoupil všechno, jo, to jídlo, takže já budu muset najít jiné zdroje, nebo ne zdroje, ale jiné zájemce o jídlo, což je tady město Bedale. A semka bychom mohli vozit taky nějaké to jídlo, ale je to poměrně daleko z té pekárny. Já se dívám, jestli tady není někde poblíž ještě nějaká pekárna, a není. Takže jediná možnost je tady. No zatím to nechám být a podívám se, jestli tady není někde možnost založit nějakou novou linku. Třeba tady v téhle oblasti je poměrně hodně ropných vrtů a když bych tady našel někde výrobnu paliv, tak bych tady do Mere mohl vozit ještě paliva. Ale když se tady tak rozhlídnu, tak výrobna paliv tady nikde, jo, až tady. A dokonce tohle to město taky bere palivo. To by se dalo vyřešit, to by mohlo být v pohodě. Ono totiž jasně, abych vyrobil palivo, tak potřebuju nejprve surovou ropu odvést do rafinérie, tam z toho vyrobit prostě naftu nebo nějaké ty produkty, ropné produkty, a ty potom odvést sem do výrobny paliv, do rafinérie, kde se vyrobí teda palivo, které se už následně prodá ve městech. No jenomže to by byla moc složitá linka a z začátku jako s těmahle penězma bych se do něčeho takového radši nepouštěl. Na té šestce se nám to tady pěkně kupí,
Takže já udělám manager vehicles a dám obě vozidla naklonovat, tak tu budou jezdit 4 vozidla a na lince číslo 3 dáme taky, přidáme ještě jedno vozidlo. OK. Jo, to se musí takhle z začátku optimalizovat. A tady se nám taky hromadí cestující, jo, to je ta linka číslo 3, takže tady bych mohl přidat ještě více těch vozidel. Což uděláme teda, dáme linka číslo 3, manage vehicles a já si myslím, že můžeme přidat 3, raz, 2, 3. Tak a snad to bude stačit, jo, peníze trošku ubyly. No a jdeme se teda podívat po nějaké té další možné lince. Z začátku není dobré rozjíždět toho zbytečně moc, stačí tak 2, 3, 4, max 5 línek. No a tady by bylo super, kdyby tu bylo někde poblíž dřevo a píla, protože tady máme nástroje. Ale nástroje to je docela složitá výroba. Co je jednoduchá výroba, tak to je tady výroba stavebního materiálu. A hned tady vidím krásnou možnost vytvořit linku. A to je tady vlastně na výrobu stavebního materiálu potřebujete kamení nebo prostě já nevím, no kamení, asi to je jako kamení. A tady máte lom, kde se teda těží kámen a ten kámen odvezete do fabriky, kde se z toho vyrobí nějaké, já nevím, cihly nebo kachle a já nevím, betonové díly, panely, i když panely v této době ještě asi ne, ale prostě se z toho vyrábí stavební materiál a ten se potom prodá následně ve městě. Tady v tom Sohanu je poptávka 21, není to moc, takže nějaká ta menší linka by se tady dala postavit. A já to udělám, protože tady je to super, že odsaď sem je to kousek a odsaď sem je to taky docela kousek. Takže rozjedeme tady další produkci, takže truck station a tady si nechám prostor, kdybych to potom chtěl vozit na jakoby po železnici, tak abych tady mohl potom postavit, já to ukážu, protože když stavíte nádraží, tak nádraží je nejlepší stavět vlastně takhle, jo, takhle k tomu a tady si právě nechávám do budoucna volný prostor, ne, já nechci tohle, já chci tohle a teda postavíme tady truck station, trošku dál od toho, kdybych tam do budoucna chtěl dělat nějaké upgrady toho stanoviště. Jo, ono se dá rozšířit, propojit různýma cestama, že třeba příjezd bude sem a výjezd bude tady, tak aby ty vozidla se někde zbytečně nezasekávaly. Tak a potřebuju to vozit tady odsud, ale, jo, nejsou prachy na to rozjetí té linky, takže nevadí, na rozjezd linky si ještě něco připůjčíme, ono se to vrátí potom určitě, až to začne vydělávat, takže odsaď sem a odtud ten stavební materiál sem a tady musím postavit ten truck station tak, aby to bralo ty budovy, které potřebují ten stavební materiál, což jsou tady tyhle ty fabriky s tou červenou cihličkou. A když to postavím sem, tak bych to měl pokryt úplně všechno ideálně. Dokonce to pokryje i tu oblast s těma nástrojema do budoucna, což by možná bylo lepší to postavit tady. Asi jo, no totiž nevím, kam se to bude rozšiřovat potom do budoucna. A ne, já to postavím semka. Možná lepší to bude na druhou stranu. No, postavím to tady, tak a tady to budu muset ještě propojit silnici, protože tady nevede žádná cesta tady z téhle z té fabriky. Takže tady ještě vybuduju cestičku, dáme nějakou tu základní, zatím pro ty koňské povozy to stačí. Tak trošku to uděláme šikmo, nebo já bych to mohl napojit vlastně semka. Jo, to bude lepší, než to napojovat tady na tu hlavní. Tak, máme silnici. Teď postavím depo. A potřebuju road depo. Postavíme ho někde tady třeba. Tak a nakoupíme první vozidla. Takže máme pořád ty základní.
Já to udělám jednoduše, napíšu 10, bye, že máme 10 vozidel, novou lineu, budete jezdit odsud sem a to bude stačit. Tak, už vyjíždějí a jo, jedou na správné místo. To je zajímavé, že tentokrát nejedou sem a jedou rovnou sem, což je super, no. Nevím, proč to tak je, že někdy se rozjedou na opačnou stranu, ale tentokrát se rozjeli správně. No a jelikož za chvilku budu asi v mínusu, tak já už nakoupím radši nějaké vozidla na převoz toho hotového materiálu do toho města. Takže tady koupíme 3 vozidla a jakmile dojedou tady tyhle ty vozidla s prvním kamením, tak je vyšlu potom odvést ty hotové cihly tady nebo výrobky tady do tohohle městečka. No, tady se nám to furt hromadí, ale tak ještě, no tyho, 30 lidí tam je. No, ještě to nebudu rozšířovat, protože jsem teďka vyslal hodně nových vozidel a nejsou prachy, tyjo, tady se to fakt jako hromadí ti lidé, no. Jak to vypadá tady, tady se nám chleba nehromadí. Město to zatím spotřebovává. Všechno dokonce stoupla poptávka, myslím, že tady nebylo 91. Jo, takže tady tohle město má docela velkou poptávku po jídle. Takže tady bychom mohli dokonce se dostat na druhou tu úroveň produktivity, což znamená, že by to chtělo více vozidel na linku číslo 1. To uděláme, ale až budu mít nějaké peníze na účtě. My počkáme chvíli, jestli teda jsem v zisku nebo ne. Jestli jdeme spíš do ztráty nebo do zisku, ale vypadá to, že něco málo to vydělává už ty linky. No, něco málo. Ale to se časem zlepší, hlavně až budou lepší vozidla. Jo? Hlavně až se dostanete k dieslovým nákladním vozidlům a nebo k prvním vlakům. Nějakým ekonomickým, ne tady těmhle těm, které mám k dispozici, ty jsou jako hodně neekonomické a málo kdy se vám vyplatí. Jo, když chcete takhle začít, tak nedoporučuji začínat hned s vlakovou dopravou, i když mám rozehraný sekundární save, kde jsem začal pouze z vlaky a taky to jde, ale musíte si vzít hnedka ze začátku maximální půjčku a pořád být v těch dluzích. Než vám vlastně ty linky začnou produkovat dost peněz na to, abyste splatili dluh a mohli si potom dovolit novější mašiny. A tady ta linka číslo 8 se nám tady pěkně kupí. Ale teďka nevím, Main Street, jo, teďka nevím, linka číslo 8, Manager Vehicles, tak tam hodíme další 2. Snad to tady ve 4 zvládnou. No, potom časem samozřejmě musíte ty vozidla trošku redukovat, jo? Protože když teďka tady jezdí třeba 20 vozidel, které vozí po 4 jako kusech toho materiálu a když potom už budete mít nákladňáky, které uvezou 12 jednotek, tak už by ta farma nestíhala tolik produkovat toho zboží a taky ty vozidla pak jezdí rychleji, takže je dobré to potom nějak držet v nějakých rozumných úrovních. Takže já tady přikoupím na linku číslo 1 dalších, 1, 2, 3, 4, chtěl jsem 5, ale prachy nezbyly, tak ty 4 dáme na linku číslo 1. Už nám tady krásně vyjeli, jo, už mám prachy, zase nemám prachy. Jo, pořád se to tady nijak nekupí. Jo, protože když to přeženete s těma vozidlama, tak tu vznikají potom kolony. Zatím to zvládají dobře, ale ještě to chce určitě nějaké vozidlo přidat. Ale nejsou prachy, no. Takže počkáme teďka, jak se to rozjede. Jinak, kde mám tu novou linku na to kamení tady. Takže tady se nám kamení produkuje dost. Už dovezli nějaké první? Jo, už dovezli nějaké to první kamení. Takže já tady můžu tyhle ty vozidla poslat odsaď sem. Tak a už jedou. A tady už by tahle ta fabrika měla začít. Jo, production 44. Akorát nevím, proč to neukazuje. Má tady
storage, jakoby skladované to kamení nějaké, akorát mi to tady neukazuje a vozidla odjeli po prázdnu, že jo. Ale jak to, že to neprodukuje? To je zajímavé, ono asi to chvilku trvá, než ta poptávka se tady načte do té fabriky, jo, protože teďka momentálně stoupla poptávka po stavebním materiálu, jelikož je tady nová linka. Sice jako ta poptávka nic moc, ale teď by se mělo začít už tady vyrábět. Počkat, ne, už jsem se lekl, že jsem koupil špatné vozidla, protože vy musíte hlídat taky druh materiálu, které ty vozidla vozí, takže nemůžete pořídit cisterny na převoz třeba cihel, jo, to prostě nejde. Ale tady zatím z začátku ten výběr není. Tady je prostě jedno vozidlo, které je na všechno. Jo, a už se tady produkují první cihly. Takže super, máme nějaké prachy, takže na linku číslo 1 chci vyslat dalších pár vozidel. Koupíme 1, 2, 3, 4 na linku číslo 1. To už by mohlo stačit, jo, protože chleba odvážejí tak rychle, že se nestačí vyrábět. Respektive to město spotřebovává toho, to tady na lince 8 se nám hromadí úplně brutálně tady lidé. Tady tahle ta zastávka je teda extrémně vytížená. Ale na lince 6 taky čeká hodně vozidel cestujících. Tak pořídíme další 3 na tuhle linku a na tuhle tu linku. Tyjo, ještě bych taky mohl jeden dostavníček pořídit, když já pořídím jeden, no. No, takže nějaký ten základ výroby je tady vytvořený a teď už bych měl spíš jenom optimalizovat ty linky a snažit se splatit dluh a potom z těch vydělaných prostředků rozjíždět do nové a nové linky. Protože už máme rok 1858, zhruba po 15 letech už tyhle ty vozidla jim jakoby dojíždí, jak to říct, výdrž, no prostě jejich technický stav už je potom na tak špatné úrovni, že se vám nevyplatí je dál provozovat, takže je budete muset nahradit novými. A ta obnova toho vozového parku je poměrně nákladná záležitost, takže si musíte pořád držet možnost nějakého tady úvěru, jo? Protože když si vyčerpám úvěr na maximum a dojde na fázi obnovy vozidel, tak můžete zkrachovat, protože nemáte prostředky na to nakoupit nová vozidla, nemáte prostředky na to je udržovat na těch linkách, protože vám začnou prodělávat, nebo spíš teda nevydělávají dost na to, aby to pokrylo ty dluhy. Tak a zatím se nám tady, ale jo, už se trošku hromadí. Já s tím počítám, že tady budu muset přidávat vozidla na odvoz těch cihel, takže já koupím ze 2. A to je linka, já se musím podívat, já to nechám jenom na tom číslování, mě to tak vyhovuje, že je to linka číslo 12. Řekněme, že to je takový organizovaný chaos v těch linkách, ale mám to tak na všech sériích a docela jsem si na to zvykl, že se nezdržuju nějakým složitým popisováním. Tak, zkontrolujeme, jak jsme na tom v biznise a docela se daří. Jo, dokonce už i ta nová linka se dostala do plusu. Jediná, co prodělává, je linka číslo 4. Já se schválně podívám, kde ona je a kam ona vede. Takže to je odsud. Jo, tak na lince číslo 4 máme málo vozidel. Takže tady naklonujeme, přidáme tam další 3. A teď už by to mělo začít vydělávat. Tady se nám už začíná zase trošku hromadit ten chleba, protože jsem přidal na množství převezeného obilí. Tudíž pekárna teďka jede, no nejede ještě na druhou úroveň, to bychom se museli dostat až někam sem. Ještě pořád schází trošku toho obilí, aby jsme se dostali do druhé fáze. A tady se nám to pořád hromadí, je tady nějakých 60 v plusu, takže já přidám ještě
Z5, raz, dva, tři, čtyři, pět, na linku číslo 1 a přidám ještě vozidla na odvoz toho chleba, tím bychom se mohli dostat na druhou úroveň produkce, protože tohle to město jako je docela velké a ta poptávka tady ještě není pokrytá ze 100%, to znamená, že ještě více chleba to snese, takže koupíme raz, dva a je to linka číslo 5. Takže vy budete jezdit na 5. Tak a jedou. No, už se tam to hromadí trošku víc. A potom uděláme asi nájezd, aby s tím obilím jezdili tudy. Já to udělám hned. Toto bude configurated. A příjezd, jo, toto mě štve, že to někdy prostě nejde napojit na tu silnici, že se to musí, ježiš, to stojí 28 tisíc, nevadí, uděláme to takhle a teďka musím to jenom napojit na tu silnici, takže postavíme silnici, co to mám, to nechci, tohle, streets, tak, tak a uvidíme, jestli to bude, jo. Už to funguje, tudíž jo, ty vozidla, které vozí to obilí, tak můžou jezdit tudma, tu vyloží a buď se budou vrátit, ne, oni budou vyjíždět tady tudy, ale to nevadí, to je v pohodě. Jo, myslím si, že to takhle bude lepší a na lince číslo 5 se nám to trošku hromadí. Podíváme se, jestli už je, jo, už vidíte, že jsem dosáhl tady všechny tyhle ty úrovně do... Tady, no prostě, že jsem tu fabriku rozdělil na takovou úroveň, že momentálně investuje do rozšíření výroby. Jo, vidíte, že tady je ten progres. Musíte to držet tady tu produktivitu a poptávku a transport tady v těchto těch úrovních. A pokud to tady držíte dostatečně dlouho, tak se fabrika, a teď mi to kleslo bohužel, a ten progres se zastavil, že bohužel, zatím ještě se nedostaneme na druhou úroveň, já ještě chvilku počkám, co bychom mohli, ne, já už nebudu přidávat další vozidla maximálně na převoz toho chleba, takže postavíme ještě ze dvě vozidla na linku číslo 5, ať se nám tady ten chleba nehromadí. Tak, ona trošku klesla možná poptávka, protože tady, no pořád jsme ze 70%, tak by to mělo být OK. Jo, už zase upgradeujem, vidíte, že už jsme zase v té úrovni toho růstu. A když to vydržíme ještě chvilku, tak se fabrika přestaví, postaví nové haly, modernizujou výrobu a bude produkovat potom dvojnásobek zboží. To znamená, že snese mnohem více obilí, tak už jsme skoro na té druhé úrovni. Tak za chvilku bude upgradeována. Jo, teď. Jo, takže vidíte, že se fabrika přestavila, je modernizovaná a teďka produkuje 200 jídla. Jo, což je víc, než tohle město spotřebuje, tady spotřebuje nějakých 97. Tudíž by jsem tady touhletou fabrikou uživil další město, ale to já nemám teďka tu možnost, protože tohle to nejbližší město má tady svoji výrobnu, jenomže tohle to je malé, takže tady není potřeba se dostat na tu druhou úroveň. No, tady to nechám zatím na té první úrovni. Chleba se tu nehromadí, jak pokrýváme tu poptávku z 80%, to znamená, že ještě bych mohl tady z pár vozidel přidat na převoz toho obilí, což je linka číslo 2. Takže koupíme ještě a raz, dva, tři, čtyři, pět na linku číslo 2. OK, tak vozidla pojedou. A já zkontroluju tu linku, tu novou linku na ten stavební materiál a je vidět, že se nám tady hromadí cihly, takže koupíme další raz, dva, tři, čtyři. A co to bylo za linku?
číslo 12, takže vy pojedete na 12. Tak a teď si zkontroluju stav všech vozidel, jak jsou na tom. Takže dáme si all a vidíte, že jo, že už některá vozidla mají kondici bad, což je špatný. Já si to seřadím podle kondice od té nejhorší a vidíte, že na lince číslo 1, 2 už mám vozidla, které jsou ve špatném technickém stavu. Já to ještě chvilku nechám až do fáze, kdy tam skočí very bad a potom to budu nahrazovat za nová vozidla, no, což bude jako balík peněz. Proto by člověk neměl si začátku jako nějak moc těch línek rozjíždět, protože vidíte, že já mám momentálně kolik, tyjo, 120 vozidel zhruba, a to jsou jenom ty, ne, to jsou všechny, takže 120 vozidel a každé budete muset po čase nahradit novým, jo, což není jako levná sranda tady toto. Tady to je pěkná linka, ty brďo. Tady ten veze cestující. Tady škoda, že tady není nějaké město, které by potřebovalo taky jídlo, tady poblíž téhle fabriky, třeba tohle by bylo dobré, ale bohužel, no tady už není koho živit, nebo kam vozit jídlo, takže musíme být závislí tady na tom, že veškerou produkci tady spotřebuje tohle město, naštěstí je velké, takže by s tím nemělo být problém. No a k těm úrovním, tak jsou tady, jak můžete vidět, 4 ty úrovně. Na první produkujete 100 jídla, 200, 300, 400. Tím pádem to potom spotřebuje 4násobek množství toho obilí, což tady vidíte, že je schopné vyprodukovat jenom 200. To znamená, že když se dostanete na úroveň 300 a výš, tak už jedna farma nestačí na tu výrobu a musíte zapřáhnout nebo ještě vozit obilí z druhé farmy. A někdy jsem dopadl tak, že jsem měl 4 farmy a ze 4 farem to šlo do jedné fabriky. Ta vyráběla pečivo pro asi 4 města, takže to bylo jako brutál. Ale tady to takhle nevypadá, protože tady toho asi k tomu nikdy nedojde. Tak, tady to odvážíme, kamení se vozí. Takže všecko je tak, jak má být. Já můžu trošku splatit dluh. Ne, to je opačně, tak. Splatit dluh. A teď už vydělané peníze budu investovat do obnovy toho vozového parku. Obvykle si nechávám nějakou tu finanční rezervu, jo, tu možnost vzít si úvěr. Takže počkáme, až budu mít... A tady se teďka něco postavilo, jo, ony ty města totiž, když mají příjem nějakých... Ony rostou vlastně i tak nějak i sami, ale když mají příliv těch cestujících anebo materiálu, tak rostou. Jo, že čím více ty města zásobujete, tím rostou rychleji. Takže kolik tady pokrýváme? Už 80%. Vidíte, že to zase trošku stouplo na 99. To znamená, že tady přibývají ty restaurace nebo pekárny, které ty materiály spotřebovávají. Jo, vidíte, že jich tady je opravdu už hodně. Tak a já jdu teda už obnovovat nějaké ty vozidla. Tady ve dvojce Transport Feveru je to strašně jednoduché v tom, že teď nevím, jestli se pletu, ale v jedničce mám pocit, že jste museli všechny ty vozidla poslat do depa a tam je prodat a vyslat nová. Tady je to jednodušší v tom, že stačí udělat to, že si dáte tady všechny vozidla, seřadíte si je podle kondice, opačně, od té nejhorší, a no, ještě pořád by něco mohli vydržet, kondice 21%, já už je začnu obnovovat. Tak a vyberete si tady ty nejhorší, třeba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nejhorších a dám tady, Replace Selected Vehicles, dám, že chci tohle a dám Replace for za 190 000, obnoveno, hotovo. Jo, a ty vozidla ani nezajedou do depa, myslím, nebo jo? Myslím, že ne, oni se prostě jenom na té lince vymění, protože když jste tohle dělali v jedničce a vy jste museli celou tu linku nechat zajet do depa,
tak v tu chvíli ta fabrika nebyla zásobovaná a dělalo to velké ekonomické problémy. To samé z vlaky. Taky v jedničce jste museli s vlakem zajet do depa, než jste ten vlak vyměnili za nový, třeba jenom lokomotivu, tak za tu dobu brutálně všechno se zhroutilo na té lince a chvíli ta linka byla zase neekonomická. Jo? Takže tady je to vyřešené jako o hodně zjednodušeným systémem. Takže já jdu upgradeovat další vozidla. Takže jo, nesmíte zapomenout na to, že když jsem před chvilkou vybral těch 10 vozidel a teďka mám to seřazené, ale teďka, když bych tady začal zase 10 ze zhora, tak dám 1, 2 a vidíte, že nemám označené jenom ty 2, ale mám označený tady ještě těch 10 předchozích, které už jsou vyměněny. A já, kdybych teďka začal prostě tady klikat dalších 10, jo, tak bych a dal bych upgrade, tak bych upgradenul i ty, co už jsem upgradenul předtím, takže na to si dávejte bacha. A tady se musí vykliknout tohle, jakoby, aby se odznačili všechny ty vozidla, co jste měli předtím. Tady si musíte všimnout, že tady nemám označené nic a jedu zase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak a dám upgrade. Boom. Ze zkušeností vím, že není dobré potom už po těch třeba 20 letech, nebo já teďka nevím, v kterém roce přijdou ty nové povozy, ty lepší, trošku rychlejší a uvezou o jednu jednotku více toho zboží. A není dobré, když přijdou na trh ty nové vozy, mít všechny ty staré v dobré kondici, protože vy je pak musíte nahradit za ty lepší. A když nahrazujete, nebo vlastně vy je nenahrazujete, když jsou v dobré kondici. Proto je dobré mít tady tyhle ty vozy ve špatné kondici, když přijdou na trh ty nové povozy a vy je potom upgradeujete rovnou za ty lepší. Takže já většinou vyměním ty vozidla jednou a po druhé už je neměním a čekám, až přijdou na trh ty lepší povozy. Teďka nevím, v kterém roce to bude. Jo, a zase chyba, mám označené i ty vozidla předtím, takže to vykliknu z toho pryč a jdeme obnovovat zase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Obnovíme za nová. Životnost je kolik? 15 let. No, 15 let. Pak přijdou na trh vozidla, které budou mít životnost, tuším, 20 let. Tak a pořád tady přibývají bad, jo? Vidíte, že ty kondice nejsou nic moc, takže jdeme vyměňovat, jelikož mám nějaké prachy, tak si můžu dovolit tady vyměňovat povozy za nová. Tak a teď došly prachy, jak to tady vypadá, trošku se nám tady začalo hromadit jídlo a poptávka je ještě v pohodě, takže ještě můžeme přidat ze 2 vozidla na tuhle tu linku, což je linka číslo 5. Jde na 5. No, takže tady to máme nějakým způsobem už obnoveno, jak to vypadá tady. Tady se nám to moc nehromadí, což je paráda. Koukneme ještě na to, jak jsme na tom ekonomicky. Všechny linky až na 4 jsou v zisku, ale to je tím, že třeba teďka 3 naložené povozy jedou z města do města a jakmile vyloží, tak tam skočí třeba těch 20 tisíc nebo něco takového. Jo, teď třeba vidíte, jedno vozidlo vyložilo cestující a všechny linky momentálně jsou v plusu, ale jak vidíte, tak je docela drahá záležitost obnova toho vozového parku. No, takže můžeme zase něco obnovit. Potom v pozdější fázi hry už to neobnovujete tak často a hlavně neobnovujete těch vozidel tolik. No, protože to, co teďka vozí třeba 20 povozů, tak potom zvládne 5 nákladňáků. 4, 5, no, vyjde mi to zase na 10, bylo by fajn. 7, 8, 9, jo, vyjde 10, obnovíme, tak, bum. Tak, vyznačíme zase tohle a počkáme si na nějaké výdělky. Jo, takhle z začátku těch prvních třeba 50 let hry, když začínáte v tom roce 1850, tak prvních třeba 30 let bych to moc nehrotil, co se týče nějakých velkých línek, ale spíš takhle jenom dostat se do nějakého ekonomického zisku, prostě do nějakého zisku
a abyste měli prostředky na to ty vozidla, ty linky udržovat pořád v dobré kondici. No, že máme zase nějaké prostředky, takže, protože to musíte začátku obnovovat ty vozidla co 15 let, jo, a to je docela rychle, jo, to je, tak. A čím dřív je obnovujete, tak tím ta obnova je levnější, protože vidíte, že teďka mi to drahne, je to tím, že ty vozidla stárnou a jejich výkupní hodnota klesá, jo, takže vy vlastně respektive prodáte to staré vozidlo, asi do nějakých třeba soukromých rukou a nakoupíte nové. A čím jsou starší ty vlastně současné, tak tím jsou levnější, jakoby je prodáte za méně peněz. Takže vidíte, že s každým dnem to drahne. Tak, obnova. A ještě tady máme tady posledních 5 ve špatné kondici. Je super, když se vám to takhle daří, aniž byste si museli brát na to úvěry, jo, na tady obnovu toho vozového parku. Tak, teďka mám na chvilku klid a můžu si vydělat nějaké prostředky a splatit část dluhu, anebo nechat si dluh a rozjet další linku. Já se podívám, jak jsme na tom tady s pokrytím poptávky, no ze 100%, to znamená, už se mi nevyplatí posilovat tady tuhle linku, i když kamení se tady hromadí strašně moc, kde to ukazuje tady. No, 38 není zas až tak moc, ale není to na 100% produktivitě, jo? Ono by to ještě vyprodukovalo o dost víc toho kamení, ale není ho kam prodávat. Tudíž já se jdu podívat po nějaké nové možné lince, jo? Takže vidíte vlastně, nejjednodušší typ linky je obilí, chleba do města, pak přeprava cestujících, a pak je strašně jednoduchá tady tahle linka, vlastně kamení do fabriky vyrobit stavební materiál a ten do města. Pak je tady ještě jedna jednoduchá linka a to je dřevo, prkna, ne, blbost, ne. Ještě tu je jedna, jenom dvoufázová a ta je. Teď si vzpomenu, to bylo to palivo, myslím, to je, ne, tam je to přes dvě fabriky. Tak vlastně tohle to je... Jo, to je přes dvě fabriky, to je vrt, rafinérie a palivová rafinérie, nebo jak to říct, tohle to je to, co to je vlastně? Prescott Oil Rafinérie, to je to rafinérie, no, prostě rafinérie, která vyrábí nějakou tu ropu, ze které se tady v téhleté rafinérii palivové vyrobí palivo, no. Ale vím, že jednoduchá linka je ještě, jo, vyrobit z sklad prkna a z prken se potom dá vyrobit, až to najdu tu výrobnu. Jo, tady tyhle ty nástroje a ty nástroje potom do města, jo, to je taky moje oblíbená linka. Akorát tady je to dost blbě rozmístěno všechno, že tady nevidím nějakou šanci něco takového rozjet. Tak, já trošku zpomalím hru, protože mám hodně prostředků a je to ideální doba rozjet nějaký nový biznis. Tady super, tady tohle je třeba ideální, jo? Tady máte dřevo, tady je píla na výrobu prken, s tím běž pryč, a tady vyrobíte ty nějaké ty nástroje z toho, z těch prken. A ty nástroje pak můžete vést do města. A dokonce tady je poblíž město, které ty nástroje bere. Tudíž tady je možnost zase vytvořit krásnou výrobní linku nebo produkci. Takže já to tady rozjedu, takže postavíme teda cargo, truck station a zase to stavím tak, aby mi to nepřekáželo v případě, že bych tady rozjel vlak. Ale teoreticky tady vlak rozjet můžu hned. To by mohla být dobrá investice, takže já to zbourám zatím. A tady asi se mi vyplatí rozjet první vlakovou linku. Já se podívám, jak jsem na tom s mašinama. A nepodívám, kde se podívám, jaké mám vlastně k dispozici vlaky. Já bych musel postavit někde. Já jsem to totiž nikde nepřišel na to, kde se můžu podívat, jaké mám vozidla k dispozici. No, jo, bo tady to je, ne. No, to já nevím, takže... Já to zjistím jedině tak, že někde postavím tady tohle a v tom potom nakupujete ty vozidla, takže já to postavím někde, kde... Ale to je škoda, jo, já udělám první tu linku, nemusím tam hned ty vláky pouštět, že jo, takže
Máme dost prostředků, něco vyděláváme, chvilku máme čas na obnovu vozového parku, takže já tady udělám teda nějakou tu základní vlakovou dopravu. Tak tohle z toho kargo a chci, aby to bylo průjezdné, dáme, ne, tohle z toho potřebujeme, délka kolejí, jakoby toho nádraží, je 160 metrů, to mi stačí, jedno kolejná, to mi taky stačí, takže to postavíme takhle. Tyjo, 300 tisíc, no, je to tady trošku svažité, a to je nějaké moc drahé, to se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Ideálně by bylo to postavit někam sem, já nevím, jestli to pobere, ty brdio, to není vůbec tady ideální, no, když to postavím tady, když to napojím přímo, tak je to 300 táců. To je moc, to se mi jako vůbec nevyplatí asi dělat. Tak já si to jenom trošku pootočím, jestli náhodou, no asi budu muset do toho jít. Protože silnici to nepropojím, tady takový schod. No. To není dobrý, ale tak co, no, tak peníze na to jsou, akorát se nám to musí vyplatit, no, doufejme, že potom, jo, já to trošku ještě vyrovnám, takhle. 297, no, za míň to asi nepostavím. Tak, to je jedno vlakové nádraží pro nákladní vlaky, pak potřebuju jeden tady, no, ale na to si budu muset připůjčit prachy, protože nejsou, takže milion si půjčíme, jo, no, ty vlaky to potom zaplatí. Ten úvěr, jo, to se nebojím, že by se to nezaplatilo, tak. Tady. A ještě potřebujeme jedno nádraží tady. Tak. Tak a teď to propojíme železnici. Tak, já si, jo, mám hru zastavenou, super. Jo, protože když máte hru zastavenou, tak vám nemizí aspoň ty peníze a můžete stavět zvesela. Tak já se potřebuju dostat někam tam, takže já to postavím takhle. A potřebujeme to napojit, jo, takhle z té levé strany. Tak, tady vidíte ty čísla, jo, teďka těch 72, 70, 60, to je maximální rychlost, kterou můžou ty vlaky jet v té zatáčce. Takže když chcete mít potom v pozdější fázi lokomotivy, které jedou i třeba 100 za hodinu, tak je ideální už z začátku stavět ty železnice tak, aby tam mohly jezdit ty rychlejší vlaky tou vyšší rychlostí. Takže já většinou se snažím ty zatáčky dělat maximálně na těch 90, jo. Takže 90 prostě je tak ideální z začátku, no, takže to zlomíme trošku víc, okolo těch 90 dělám většinou, akorát tady se dostanu přímo do hory, ne? Tady do toho kopce to nechci, já to chci tady napojit, tady na tohle sto, tak aby, no, to bude trošku možná problém, tyhle, to budu muset tady trošku více zlomit, tak asi na těch 80. A teď se potřebuju dostat. Jo, tady je to v pohodě, takže tady to můžu obět tudy, jasně, to by mohlo být v pohodě, tak. A tady to musíme dostat odsaď na tu druhou stranu, takže tady pojedeme sem a teď to propojím napřímo. Tak, aby to bylo co nejrovnější, tak to napojím takhle napřímo. Takže tady máme propojené první dvě. A ještě to chce propojit tady tuhle stu. Takže tady přijede potom ten vlak tady z téhleté strany. Takže zase zatáčka 90, aby bylo ideálních. Tak, tady už to je v pohodě. Tady se jenom napojíme. Wow, tady je pěkná grapa. Uf, no, tak tohle to rozhodně nechci takhle napojit.
pomocí nějakého mostu, takže zkusíme to udělat trošku. Aha, tady je to dost blbě postaveno, no, to je, tady to byl dost jako špatný krok to tu postavit, toho jsem si nevšiml, že to tady je tak blbě, ale to nevadí, to se spraví. No, ale takhle to napřímo asi nebudu napojovat, já to spíš udělám tak, že se, jo, 150 tisíc to stojí, jo, ty kráso, to je masakr. To možná levněji vyjde to propojit tím mostem, tyjo. No, asi ano. Tak jo, tak jdeme do toho. No, masakr, ale tyjo, asi, jo, byla tady jiná možnost, upravit ten terén, postavit to níž, tady tu kolej. A já jsem si toho nevšiml, že to tu je tak blbě, no zase kruciš, no takže jsme teďka dali milion do nové železnice a ještě nemáme ani koupený vlak, že jo, takže jdeme do toho, jo, ještě nemám propojenou tu železnici úplně, jo, ještě se musím dostat tou železnici, no, už mi docházejí prostředky. Takže ještě další připůjčení. No, půjčím si radši víc, ať nemusím pořád půjčovat. A tady to propojíme, tady už by to nemělo být tak drahé, doufám. No, tak máme teda první železnici a teď postavíme železniční depo, což je tohle. A ideální bude, když bude vyjíždět někde, kde to je rovné, takže někde tady, tady by to mohlo být v pohodě, takže tady postavíme teda železniční depo, propojíme ho a ztratí. Tak, OK. Tak, tady musím dát návěstidlo, protože kdyby tady jezdili dva vlaky, tak kdyby tenhle ten najížděl na kolej, tak aby nevjel do cesty tady druhému vlaku. Ale tady bude jezdit pravděpodobně jenom jeden vlak, takže koupíme. A už máme ten lepší, takže super, máme tady tenhle ten vlak, který jede až 45 a má výkon 90 kW. Tenhle ten má 66, takže tenhle bude lepší. Takže tenhle ten si koupíme a dáme k němu teda vagóny, které převáží dřevo a prkna. Jo, takže tady tyhle ty kanicové vagóny a koupíme jich kolik. Tady vám to ukazuje kondici nebo prostě kolik ten vlak, jak bude vytížena ta lokomotiva. Jo, že když je tady good, to znamená, že je to v pohodě. Medicor, to je jako střední vytíženost a jak tam skočí něco jako hard nebo tak něco, tak už se to nedoporučuje prostě tahat tou lokomotivou. Ale 32 kapacity, já bych to chtěl vyhnat na těch 40, aspoň takhle, 1,5 milionu, vidíte, že ty vlaky nejsou moc jako dobré z začátku rozjíždět, protože je to brutál jako ty ceny. Tak a dáme novou linku a ta bude taková, že pojede sem, naloží klády, pak pojede sem, vyloží klády a naloží prkna a pak pojede sem do fabriky, kde vyloží ty prkna. A fabrika zpracuje teda ty prkna, vyrobí mi nástroje, což mi připomnělo to, že musím postavit nutně ještě tady tohle, dokud mám prachy, protože jakmile to spustím ten čas, tak mi ty prachy závratnou rychlostí zmizí. No, protože údržba toho vlaku bude šílená do té doby, než začne něco vydělávat. Tady to je nějaká cipa, to je tady toto. Já bych to radši postavil někam sem. 80 tisíc, to by se dalo. A odsaď to potřebuju pak dostat tady do tohohle města. Takže tady budu muset postavit to samé. Takže toto. Truck station a tady k těm nástrojům nebo k těm fabrikám, které potřebují ty nástroje a to bude ideálně asi postavit někde tady, jo, takhle. A tady postavíme silniční depo ještě, road depo. Tak a pustíme čas.
kde máme tu první čuchajdu, tady. Tady nám vyjíždí první mašina, lokomotiva. Počkej, jak se to dělalo, abych... Jo, takhle. Aha, to nejde se rozlížet tou kamerou. Takže tady nám jede vláček, jede teda naložit klady. Je dobré, že když jede do kopce, tak jede po prázdnu, jo, a pojede vždycky po prázdnu, jo, protože tady hodně záleží na tom, jak ten vlak jede, jestli jede do kopce, z kopce, jo, takže když je plně naložený a stoupá takovýhle brutální kopec, tak jede fakt pomalu, ale když je prázdný, tak vidíte, že jede krásných těch 45 na maximální rychlost, jo, tady už trošku klesá, tady už to je opravdu krpál, ale teďka naloží a klády. No, máme naloženo, trošku zpomalím, nebo ne, nechám to na ten rychlý čas. Máme naloženo a teď jede na pilu, kde vyloží teda ty klády, ale bohužel nenaloží žádné prkna, protože ta fabrika teprve začne ty prkna vyrábět, jo? On pojede sem a zase pro další dřevo. Tak, ale schválně uvidíme, kolik za to bude peněz. Jo, vidíte, že jede s plně naloženým vlakem, jede z kopce, takže to je super, jo, takhle je to ideální, blbé by bylo poslat to naopak, no, že tady, vím, že to by nešlo, jo, poslat to naopak, první musíte brát klády, pak prkna. Tak, kolik viděla první fůra? 200 táců, to není špatné, že jo. No a jo, něco ještě stihla vyrobit ta fabrika, takže vidíte, už mi tady vyrábí první prkna, už to tady naskakuje. Z vlastní zkušenosti vím, že jakoby z té první fáze, jak to říct, no ze 100% klád vyrobíte 50% prken. To znamená, když odveze 40 klád, tak tady se vyrobí 20 kusů prken. Z 20 kusů prken se tady vyrobí zhruba 10 až 15 kusů nástrojů, no možná jenom 10. Jo, že to je, myslím si, vždycky děleno dvěma. Tak, tady nic. Jo, vyložil tady něco, takže tady už mají nějaké dřevo. Jedno prkno jenom asi, jestli to je tohle. Schválně, kolik se nám tady vyrobilo těch prken? 18, takže předtím vzal dvě prkna. No, takže je to děleno dvěma a tady mi to vyrobí 10 nástrojů. To znamená, jo, já ještě počkám, až mi tady doveze druhou fůru těch prken, abych mohl vyslat už ty vozidla na to převést a převést ty nástroje do toho města. Ale zatím se mi nevyplatí tam ty vozidla posílat, protože tam není z čeho ty nástroje vyrobit. No, vidíte, že pila jako je brutální, ta produkuje strašně moc jako těch klád. To jako nikdy nestíháte odvážit. Jo. Ta pila je tady na ideálním místě, tady u takového obrovského lesa. Tak nějaké typy, to většinou zavírám, to mě spíš otravuje. Tak a jede tady s druhou fůrou a tentokrát už mi tady naloží těch 18 prken. Potom v pozdější fázi, když chcete to víc optimalizovat, aby tady vlastně ten vlak naložil 40 dřeva, tady 40 prken, tak to dělám tak, že tady ještě přidám na tu trasu buď to jednu lokomotivu, která převáží jenom ty klády, ale spíš potom, jak se dostanu k lepším vozidlům, tak tady pošlu potom ještě a nějaké ty automobily, které, nebo nákladňáky, které tady naloží klády a vozí je sem, jo, a tím vlastně ten vlak tady potom nakládá taky 100%. No, vidíte, že teďka naložil 20 prken a tady se vyrobí, teďka by mělo 18, že jo. Si myslím, jo, taky těch 18, protože on stihl ty dvě prkna odvést při té první točce, no. Tak, ale já už můžu vyslat ty vozidla, protože ty to mají poměrně daleko, takže koupíme ze dvě, ne, dáme 4 rovnou, novou linku a ta linka bude, schválně, kolik bude za ty prkna. Tak teď jsem to nějak neviděl, tady v tomhle tom nevadí, že odsaď to budete vozit sem. Aha, počkej, to není propojené. Ne, já jsem, jo, jasně, blbě jsem klikl. Tak, add station, odsaď, ne,
Krucifix, kde jsou ty vozidla, už se mi ztratili. Jo, manažer 4. Takže proč mi to nejde? Line contact news. Jo, teďka. Odsaď budete jezdit. Tak, tak by to mělo být. Jo, a teď už jedou naložit ty hotové nástroje. Potom, až si vydělám nějaké prostředky, což teďka můžu trošku splatit dluhu, tak tady postavím potom, buď to rozšířím o další kolej, ale spíš ne, spíš tady bude jezdit potom mašina, která poveze po železnici ty nástroje tady do toho města, jo, jakmile už to ty vozidla nebudou stačit odvážet. Tak, čas máme zrychlený. No, takže vidíte tady krásně, jak jsem rozjel první železniční linku, která jo, už mi vydělala nějaké ty prostředky, když se podíváme, tak jo, už je jako jedna, no vlastně nejvýdělečnější linka, jo, když postavíte železniční linku dobře, tak vám vydělá opravdu hodně peněz. A potom k upgradeům té linky, to se potom dostaneme, respektive k výměně mašin, jo, že třeba tady už budu potřebovat potom lepší mašinu, tak to potom se k tomu časem dostaneme, že jo. Ale já si myslím, že pro tohle z toho videjko by to dneska mohlo stačit, že jsem tady udělal docela kus práce. Ještě se můžu podívat na ten vozový park. Jo, vidíte, že už tady zase naskakují vozidla, které mají špatnou kondici, takže za ty vydělané prachy já můžu teďkonc vyměnit vlastně všechny ty špatné vozidla, ale myslím si, že to bude naposledy, kdy je měním, pak už budu upgradeovat za lepší, takže dáme tohle 280 tisíc a zase mám na chvilku, no a ještě tady přibyly další vozidla, které je potřeba vyměnit, což uděláme teda. Tak, nahradíme za nová. A nejsou prachy, ale za chvilku budou. Teď. Tak. Vozidla jsou v dobré kondici. Teď je taková ideální doba projet si ty všechny linky a když tak někde přidat, ubrat vozidla, optimalizovat to zkrátka. Tak, tady už máme vyrobené první nástroje. Konkrétně 12. Jedou mít 4 vozidla. Každý pobere 4 kusy. To znamená, že jeden by jel na prázdno. 4, 8, jo, potřebuji, aby tady bylo 16, jak tady dojedou. Ale to nevadí, když jeden pojede na prázdno zpátky, tak, nebo já tady můžu nastavit na téhle té lince to, že manager line na stanici číslo 1 nastavím, že bude full load all, minimum stop time, maximum stop time dáme na neomezeno. Jo, takhle vlastně ty vozidla, když tady dojedou a budou nakládat, tak neodjedou, dokud nebudou na 100% naloženy. Je furt ekonomičtější to, že tady bude chvíli čekat, než se tady vyrobí dostatek těch nástrojů, než aby jel na prázdno zpátky a pak zase na prázdno sem. No, takže tenhle ten má co naložit, tenhle ten taky. A ještě jeden se naloží a ten čtvrtý bude čekat na další fůru klád, která se už veze, takže tady bude čekat jenom chviličku. No, vidíte, že zastavil a čeká, ale už se tady řítí lokomotiva s prknama. Bum, jo, a ten teďka nakládá a vyráží. Dobroš, takže jo, tohle to bylo pro dnešní videjko všechno. Děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám tahle ta série líbí, tak dejte like na tohle to videjko, případně napište nějaký komentář. Budu rád i za nějaké vaše rady. Pokud něco dělám špatně, tak mi to když tak nějakým způsobem vysvětlete nebo upozorněte mě na to, ale já si myslím, že už v téhle hře mám dostatek zkušeností na to, abych tady nějaký ten biznis rozjel, sami vidíte, že jo, že to docela funguje. Takže jo, ale to je opravdu všechno. Děkuji všem za podporu, za like, za odběr, za sdílení, ale hlavně děkuji všem mým YouTube členům za podporu. Strašně moc si toho vážím. No a zase u dalšího videjka
Čau.